Teďka se představí Robert Němec se svou přednáškou o tom, jak plánovat investice do marketingu. Takže Robert, je to tvoje 30 minut. Jo. Ahoj a díky všem, a díky Radimovi a organizátorům Barcampu za to, že mi zde umožnili vystupovat a díky samozřejmě vám všem, kteří jste pro mě hlasovali. A jak už řekl Radim, mé jméno je Robert Němec a jsem z reklamní agentury Robert Němec a budeme si povídat o penězích. To znamená, jak to udělat tak, abyste investovali ty peníze tam, kde to je nejvýnosnější a zároveň tam a zároveň potom jako směřit, jako jestli jste teda ty peníze vydělali. A bude to trošku interaktivní, takže já sem poprosím 4 dobrovolníky, já si je vyberu, jo. Takže poprosím vás, abyste sem šel, posadil jsem na tuto židli, a pak třeba tamhle ta silečna, co se sklání, tak může taky sem. Tady si vezmu třeba pána v mikině. A ještě vezmu nějakou dámu, ať to máme. Tak jestli dámu můžu poprosit jako dobrovolnici sem. Jo. Kde je ten? Jo, už máte potles dopředu. Můžu mikrofon? Prosím. Tak, jo, a ještě kde mám něco jako to. Tak já, první otázka na vás všechny, budete vždycky odpovídat zleva doprava. Jo, takže možná si vezměte mikrofon. Funguje? Dobrý. A jste jako reprezentanti tady publika, takže jako si to važte a odpovědi musí být inteligentní a tak podobně. Jo? A víte, kolik jste, nebo kolik vám vydělala reklama v letošním roce? No, to je přesně. No, klidně. Nic. Nic, jo. Aha, no, dobrý, díky, dáma. Jo, nemáte žádnou reklamu, jo, ok, tak. Jo, tak to jste dobří, blahopřeji vám. Já tu reklamu dělám, takže mě nic osobně. Jo, a vašim klientům jako víte úplně přesně, jako kolik vydělává ta reklama? Ne. Ne, nevíte, jako, aha, takže jako... situace na trhu jako není zrovna dobrá, ale tak cílem naší přednášky bude to trošičku jako vylepšit. Tak a další otázka, jestli můžu. A tak třeba jako dáváte si na Facebook, nebo na Instagram, nebo na Twitter nějaký jako motivační citáty a podobně, nebo aspoň je lajkujete? Spíš ne, dobře, děláte dobře, slečna. No jako osobní, jako máte Facebook? Jo, ok, jo. A jako když třeba se tam objeví jako v tom feedu nějaký motivační citát, jako olejkujete to, nebo děje se to občas? Ne, taky děláte dobře, jo. Co pán? Ne. Ne, ok, super. Ok, super, jo. A protože pravda je taková, že ne všechno, co řekne nějaký chytrý člověk, je pravda. Jo. Pravda je to proto, protože už to pravda není. Jo. Všichni známe v citát, který je připisovaný Henry Fordovi, který říkal, že polovina peněz, která je investovaná do reklamy, je pravděpodobně vyhozená z okna, ale on bohužel neví, která ta polovina to je. Jo. To mohlo platit před těmi 100 lety. Jo. A tak je to prosím vás jako se spoustou těch moudrých citátů. Jo. To, co platilo před 100 lety, no před 1000 lety, nemusí platit dneska. Jo. V dnešní době byste měli vědět zhruba tak o 80 až 90% vašich investic do marketingu, jestli vám vydělávají, anebo ne. Tím důvodem je samozřejmě digitál. Výhoda digitálu není v tom, že byl o tolik výnosnější, než třeba televize, nebo print, nebo direct marketing. Jo. Ta výhoda je v tom, že vy dokážete cokoliv změřit. Jo. V podstatě tím ideálním stavem je, když každý váš zákazník, každý návštěvník je jakkoliv podchycen. A vy jste schopni trackovat na věky věku. A takový třeba klasický příklad, je tady někdo z retailu, to znamená třeba nějaké kamenné prodejny nebo něco podobného. Je tady někdo, nebo jsou tady všichni z digitálu? OK. Jo. To znamená, i když jako si nakupujete, v podstatě neměl by proběhnout jediný nákup na pokladně, aniž byste toho zákazníka si jakýmkoliv způsobem zaregistrovali. Jo. Takový klasický trik, pokud náhodou někdo se setkáte s marketingem v tom retailu, tak jim doporučte, aby ten prodavač řekl těm lidem, prosím vás, právě jste vyhráli poukaz na 100 korun. Na jakou e-mailovou adresu vám zaslat? Jo. Každý chce 100 korun, takže nadiktujte e-mailovou adresu, ale v tom okamžiku uvědomte si, že ten zákazník je u vás zaregistrován a podchycen. Jo. To stejné se týká, dejme tomu, pokud máte nějaké call centrum. Jo. V okamžiku, když tak můžete sledovat tadyhle, jo. A na náš vzorek.
A jsme to chtěli poslat potom na mail, to je strašně málo. Jo, ok, samozřejmě. Dejte mi vizitky, já to potom pošlu na mail, budu velmi rád. Jo. To znamená úplně stejně, když dejme tomu máte nějaké call centrum. Jo. A chytré call centra dělají to, že samozřejmě mají spárovaný CRM, takže v okamžiku, kdy já tam zavolám, tak oni jako si vytáhnou ze CRM moje telefonní číslo a ví, kdo tam konkrétně volá. Jo. Pokud jsou nějaké neznámé telefonní číslo, tak samozřejmě i hned ta telefonistka by měla požádat o e-mailovou adresu, dejme tomu, že chce zaslat nějaký jako slový kupon na 100 korun. Každý jí to rád dá. Jo. A jenom takový trik. A má tady někdo, dejme tomu, nějaký zákaznický klub? Máte někdo z vás zákaznický klub? Ne, ok. Jo. A doporučuju, jo. Jak říkám, každý ten zákazník by měl být nějakým způsobem podchycen. A jeden takový jako trik, který se používá, hlavně ve Spojených státech, je, že zákaznické číslo rovná se telefonní číslo. Jo. Protože zákaznický číslo si jako nikdo z nás nepamatuje. Jo. Každý z nás jsme zaregistrovaní někde, nevím, v DM-ku, a nevím, v Bati a tak dále a podobně. A máme teď jako miliony čísel a to si jako nikdo nepamatuje. Jo. Ale v okamžiku, a telefonní číslo je unikátní, nejsou jako dvě různá telefonní čísla. Jo. A hodně často se potom třeba stává, že jdeme tomu, vy někde nakupujete a teďka jako zapomenete tu kartičku. Jo. Já se zeptám jenom tady našeho vzorku, máte, no, nosíte sebou ty kartičky plastový ve slovech kupách? No, já jich moc nemám. Moc jich nemáte. Co, dáma? Ne? OK. Jo? A to je vždycky taková ta tlustá peněženka, že jo? Taky moc ne, no. Jo. A občas si to zapomenete, nebo to jako vždycky máte sebou? Vždycky mám. Vždycky, OK, to jste jako velmi vzorná, jo. Protože já to vždycky někde zapomenu a pak jako říkám, jde na nějaký jako, a nějak jako jinak byste mi tu slevu nemohli jako přičíst. A ten trik, který se, když použijete tenhle ten trik, tak v okamžiku, jdeme tomu jste někde, já nevím, u té přepážky, ať už je to u benzínky nebo v obchodě, jakkoliv a tak dále. A řeknete, prosím vás, jako já jsem zapomněl svoji kartičku, ale chci tam připsat ty body nebo chci uplatnit nějakou tu slevu. Jo? A řeknete tam to telefonní číslo, tak jako oni si tam jako poznamenají to telefonní číslo, vy vyjdete v databázi a oni vám tu slevu nebo ty body tam jako v pohodě jako připíší. Jo? Takže to je takový jako malinkatý trik jenom, jak vlastně zapojit vždycky a úplně všechny lidi. Jo? Tak, teďka se pustíme konečně do toho plánování. Jo? A dvě malinká ta upozornění. Za prvý, a budete vždycky při tom používat různé třeba softwary, vždycky si zkontrolujte, jak ten konkrétní software nebo nástroj chápe tu konkrétní definici. Jo? Protože já vám tady budu říkat, dejme tomu něco, jak se počítá customer lifetime value a podobné věci. A oni se to dá jako počítat jako různými způsoby. Jo? To znamená, i třeba jako v rámci firmy, když jeden bude říkat, jako budeme spočítat jako customer lifetime value, tak někomu se vybaví jednoduchý vzoreček na to a někdo si vybaví ten super složitý vzoreček a vyděsí se a řekne, hele, to ani omylem, protože jako to by nám zabralo jako 2 roky práce. Jo? Takže vždycky se ujasněte, co konkrétně jako pod tím ten člověk jako myslí. Protože opravdu ten jeden pojem skrývá několik různých významů, když to jsou jako, když je to matematika. A za druhý, každá ta vaše firma je jiná. Jo? To znamená, že já vám tady řeknu nějaké jako obecné principy, ale samozřejmě vy si to potom musíte uspůsobit přímo na sebe. Tak pojďme na první definici, která je velmi důležitá. Churn. Jo? Někteří z vás, kteří jsou jako, už jako hodně pokročilí, tak to jako ví. Jo? Churn znamená, kolik procent zákazníků od vás za rok odejde. Jo? Přejdou ke konkurenci, umřou, zestárnou, takže už dejme tomu nebudou používat vaše výrobky, nebo se odstěhují, nebo opravdu jako, skutečně jako umřou. Jo? To znamená, že třeba pokud máme churn 10%, tak to znamená, že z té základní báze, kterou máme v tom roce 0, každý rok ztratíme 10% zákazníků. Jo? To znamená, že po 10 letech už tam nebudeme mít jako vůbec žádného zákazníka, pokud bychom samozřejmě každý rok nenabírali další a další. Jo? Tak, customer lifetime value, jo, věc, která je hodně často jako skloňovaná, ale jako málo lidí ví v podstatě, jak se to počítá, jo. Je to opravdu ta hodnota, není to cena, je to hodnota, kterou ten zákazník vám přinese za celou dobu, kdy u vás nakupuje, jo. Jak vypadá ten vzoreček, jo. Máte tam příjmy za zákazníka za rok, to znamená průměrné příjmy za všechna ta období, za všechna ta léta, kdy ten zákazník u vás je, krát vaše průměrná marže za celé to období, lomeno churn. Jo? OK, a vyzkoušíme si teďka tady náš vzorek. Jo? A řekněme, že příjmy za zákazníka, spočítám si třeba, nevím, by voko, řekněme, příjmy za zákazníka budou 6 000 korun za rok. Jo?
marže je 20%. Jo, počítáte? Jo. A churn bude 10%. Já to znamená příjmy za zákazníka 6 000 korun, marže 20% a churn je 10. Kolik je customer lifetime value? A jiný typy? Aha, 18. OK. Šest tisíc. Spočítáme si to. Jo? Máme 6 000. Marže je 20%. Jo? To znamená, že za rok získáme na maržích od toho zákazníka 1200 korun. Jo? Černě je 10%. To znamená, že vlastně za 10 let ten zákazník jako odejde. To znamená, že ten zákazník je u nás 10 let. Jo? Takže 12 000 korun. Jo? Za celou tu dobu my od toho zákazníka získáme 12 000 korun. A teďka co s těma 12 000, to vlastně to nepočítá obrat, jo? Protože obrat jako nemůžete počítat, protože máte jako nějaký vstupní náklady a nějaký výstupní náklady, ale jako můžete počítat za celou dobu s tímhletím custom lifetime value. Jo? A co teďka s tím custom lifetime value jako dělat? Jo? A to znamená, první věc, kterou musíte zaplatit, jsou takový ty jako platy vašich zaměstnanců, o váš obchod, vaše IT, nájmy a tak dále. Jo? Druhá věc, kterou s tím musíte zaplatit, je nějaký ten váš jako marketing. Jo? A třetí věc je nějaký zisk. Jo? Vy se vydefinujete, ať už procentuálně, nebo dejme tomu fixně, kolik chcete z toho zákazníka za těch 10 let získat. A ten marketing, vy musíte si to rozdělit na dvě části. Jo? Náklady na získání toho zákazníka a náklady na udržení toho zákazníka. To znamená, to první je akviziční marketing a to druhý je retenční marketing. Jo? A přes jako klienti říkají, no jo, ale prosím vás, jako my nemáme všechno tohleto jako data k dispozici. A říkám, a dokážete to aspoň jako odhadnout? Jo? Plus minus to dokáže odhadnout každý. Jo? On jako spočítat marži, to občas trvá 3 měsíce. Jo, zrovna tady v jedné firmě v Ostravě jsme zaváděli jako nástroj, který vám potom ukážu na, vlastně na řízení jako marží a celého marketingu a 3 měsíce trvalo jako spočítání, kolik vlastně jsou jako marže úplně konkrétně u každého toho produktu. Jo. Ale jako v základu jako to dokážete velmi dobře odhadnout, takže zkuste aspoň tady tohleto. Tak a teďka tohleto byla asi taková jako nejtěžší část. Jo, tady vám bohužel nemůžu ukázat žádnou kočičku ani pejska, toto jako fakt bude, že si ukážeme celý ten postup a jak spočítat ty investice do toho marketingu. Jo? To znamená, vezmeme custom lifetime value, řekněme to tady bylo těch 12 000 korun. Tak pak vezmeme náklady na jednoho zákazníka mimo marketing za celou tu dobu, kdy on u nás bude. Jo? To znamená, máme těch 12 000 korun a teďka víme, že jako průměrně ty platy budou dělat tolik, a nevím, nájmy budou dělat tolik, a nevím, IT bude dělat tolik, a pak tam budeme mít třeba nějaký prohraný soudní spory a tak dále. Jo? To všechno musíme odečíst, protože jako to 100% nastane. Jo? Nemusí tam při nejhorším na to musíme vytvořit nějakou rezervu. Jo? Tak teďka z toho balíku, který jako se trošičku jako zmenšil, jo? Si odečteme nějaký zisk, který chceme. Jo? Ať už procentuálně, nebo dejme tomu jako nominálně. Řekněme, měli jsme tam těch jako 12 000 korun, dejme tomu průměrný náklady na to IT, na platy, nevím, kanceláře a tak dále, byly řekněme, nevím, 6 000 korun, takže teďka 6 000 korun jsme už dali pryč. A teďka řekněme, jako chceme ten zisk, dejme tomu 2 000 korun na toho zákazníka za celou dobu, kdy on u nás je. Jo? A zbývá nám nějaký 4 000. Jo? A to jsou ty náklady na ten marketingový rozpočet na zákazníka po celou dobu, kdy on u nás bude. Jo? Pak to budete mít na slajdu klidně. Jo? Tak a teďka máme to vlastně, ale pozor, to je rozpočet na celého toho zákazníka po celou tu dobu. A my to musíme rozdělit na ten retenční a na ten akviziční marketing. Jo? Začněme s tím akvizičním marketingem. Jo? Řekneme si teda, jaký bude poměr mezi tím získáním a mezi tím udržením.
Jo? To u každé firmy je trošičku jiný a přesně je to takový jako guesswork, občas budete možná to muset jako hádat, ale jako aspoň trošičku jako odhadujte, dejme tomu, co potřebujete udělat pro to, abyste toho klienta získali. Jo, to znamená, přes kolik různých touchpointů on musí projít, jak složitě ho musíte konvertovat. A samozřejmě třeba jako jiný to bude, nevím, u něčeho jako velkého, drahého, co se prodává půl roku, a něco jiného bude, když jdeme tomu toho zákazníka získáte takřka během jako první návštěvy. Jo? Takže si ty aktivity rozdělíte na to, co bude na to získání toho zákazníka a na to, co bude na to udržení toho zákazníka, a potom procentuálně podle toho rozdělíte i ten marketingový rozpočet. Jo? Takže teďka už víte, pak si ukážeme konkrétní příklad, jo? A kolik máme na to získání toho zákazníka, a kolik máme na to udržení toho zákazníka, pozor, v průběhu všech těch let, kdy on u nás je. Jo? Tak a důležitý bod teďka, ty náklady na získání toho zákazníka, řekněme, měli jsme ty 4000 korun. Jo? A teďka ty 4000 korun jsme, dejme tomu, rozdělili, na získání toho zákazníka dáme, teďka si vymyslím, a třeba 2000 korun a 2000 korun bude na udržení toho zákazníka. Jo? A my teďka víme, že třeba v příštím roce chceme získat 1000 zákazníků. Jo? Takže ty 2000 korun vynásobíme 1000 zákazníky a víme, že náklady na ten akviziční marketing budou 2 miliony korun. Jo? Pak nám zbývají ty další 2000 korun a ty rozdělíme vlastně v průběhu všech těch let. To znamená, kolik jsem říkal, že ten čert, 10%, že jo? Jo. To znamená, že máme potom ty 2000 korun, ty rozdělíme do 10 let, to znamená, máme tam 200 korun na každého zákazníka, který už u nás jednou nakoupil, abychom si ho stále udržovali. Jo. Teprve tady tohleto, jo, to znamená, rozdělíme ten rozpočet na udržovací marketing podle let, podle toho churnu, jo, a máme tak na konci rozdělený rozpočet na investiční marketing, na ten akviziční a na ten retenční. Ta ohromná výhoda tady tohleto procesu je to, že najednou jako to není prostě nějaký jako guesswork. Jo? A vy občas jako občas náklady na marketing si tak jako odhadnou, že řeknou, hele, dáme tam 1 000 000 korun, nebo 2, nebo 10. Jo? A je to fakt jenom takový jako střílení od boku. Jo? Nebo dejme tomu jako někdo to počít. A strašná nevýhoda tadyhle potom je, že jako vy, dejme tomu, byste měli získat mnohem více zákazníků, ale jako někdo stanovil, že hele, rozpočet na marketing bude 0,5, nebo 1 000 000, nebo 10, to je jedno. Jo? Ale byste mohli získat jako mnohem více. Jo? Nebo dejme tomu, někdo říká, hele, já potřebuju, můžu si dovolit dát 30% z akvizice toho zákazníka a na to získání. Jo? To je jako taky problematický, protože vy tam nepočítáte jako celou tu výnosnost za celou tu dobu, kdy ten zákazník u vás je. On vám vydělá jako strašně moc, jo? Ale vy musíte nejdřív jako mnohem více investovat do toho marketingu. Jo? To znamená tak, když to nebudete třeba poměřovat na nějakou jako první zakázku, jo? Ale uvědomíte si, že ten zákazník vám vydělá jako mnohem více, tak najednou jako víte, že do toho marketingu můžete taky investovat mnohem více. Jo? Pojďme si ukázat nějaký úplně konkrétní příklad. Jo? Tak máme tady průměrný obrat na zákazníka za rok 10 000 korun. Počítáme bez DPH. Jo? Řekněme, že marže je 30%, to znamená, a churn, dejme tomu, jsme stanovali jako 15%. To znamená, 15% lidí každý rok ztratíme nějakým způsobem. Jo? To znamená, že průměrně u nás ten zákazník vydrží nějakých 6 a 2/3 let. Jo? Marže za celou tu dobu vlastně bude 20 tisíc. Máme 10 tisíc krát žádná celá 3, lomeno žádná celá 15. Jo? Zisk si stanovíme jako 10% z marže, to znamená teda, že ten zákazník nám vydělá 2000 korun za celou tu dobu, kdy on u nás je. Jo? Nemarketingové náklady, to znamená ty nájem, zaměstnanci, zařízení a tak dále, za celou tu dobu, to znamená za těch 6,67 let, budou 8 000 korun a na ten marketing nám teda zbývá 10 000 korun. Řekněme, že jako rozdělíme si ty náklady na ten akviziční a ten retenční marketing na 60:40. Jo? Takže na to získání jednoho zákazníka můžeme vynaložit 6 000 korun. A na ty investice můžeme dát 4 000 korun. Tady pozor, to je potřeba potom rozložit do těch budoucích let. Řekněme, že já si na příští rok chci stanovit jako cíl získat 5 000 nových zákazníků. To znamená, že ty mé investice do marketingu budou 6 000 korun, to je to získání, krát 5 000, to je ten počet zákazníků, které chci získat. Takže vím, že roční rozpočet na akviziční marketing je 30 000 000 korun. Tak,
A já se tady zeptám zase našeho vzorku. Jo. Podívejte se možná dozadu, pokud to jako úplně nevidíte. Já fám, že jste dávali jako pozor. Jo. Proč tady mám u toho posledního otazník? Kus. Ne, tušíte, OK. OK. Jsem to příště vysvětlit trošičku lépe. Ten problém je v tom, že já tady mám, dejme tomu, investice na marketing, na udržení, to je ten udržovací rozpočet, ty 4000 korun. Jo? Ty 4000 korun já rozdělím, dělám 4000 korun děleno 6,67 let a to jsou náklady na retenční marketing na jednoho zákazníka v jednom roce. Jo. Abych dokázal říct, jaký bude rozpočet, tak abych to musel vynásobit počtem zákazníků, který tam teďka v té databázi mám. Pokud by tohle to byl rok 0, tak samozřejmě náklady na retenční marketing jsou 0. Ale já nevím, že možná tam mám jako nějaký zákazníky už z minula. Jo, může být třeba 10 tisíc, jo, takže bych vzal 4 tisíce, děleno 6,67 krát 10 tisíc a vím, jaký jsou náklady na ten retenční marketing. Jo. Retenční marketing, pod tím se skrývá všechno typu, já nevím, CRM-ko, e-maily, a nějaký retargeting, a veškerý jako dopisy, veškerý akce, které pořádáte pro vaše klienty, abyste s nimi stále byli v nějakém kontaktu. Jo. Tak, a jaký jsou výhody, když budete používat ten princip? Jo. Za prvý, jo, víte úplně přesně, kolik si můžete investovat do toho marketingu. Jo, protože, a já se zeptám tady našeho vzorku, jo, jak ve vaší firmě nebo v nějaký firmě, o který víte, případně, jak se stanovují náklady na marketing? Netušíte, OK, slečna. Jo, OK, děkuji. Prosím? Různé. Jo. Takhle budete vědět, jak si stanovit rozpočet na marketing na příští rok, na vše na ostatní léta. Jo. Jak říkám, nebude to žádné hádání. Vždycky to je tak, jako si říkáme, a tak dáme tam 1 000 000, 10, 100 a tak dále. Jo. Tohle to vám zabezpečí, že vždycky budete ziskoví. Jo, protože když tam dáte 10 milionů, nebo 5, nebo 1, nebo 100, tak jako buď to můžete to úplně přestřelit a ziskoví nebudete. A nebo naopak jako nevyužijete ten plný potenciál toho trhu. Jo, protože řekněme, že vy tam dáte 1 000 000 korun a ten potenciál toho trhu je mnohem vyšší a zároveň to, co vám si zákazníci zaplatí za celou tu dobu, kdy u vás jsou, ta custom lifetime value vám umožňuje tam dát jako mnohem více, než že třeba jenom ten 1 000 000. Jo? Takže vždycky budete ziskový, jo? A nelimitujete se nějakým nesmyslným fixním budgetem. A výhoda je, že vy ještě získáte mnohem více zákazníků. Jo? Protože právě počítáte s těmi budoucími výnosy. Jo? To je strašně důležitý. Tak, a protože se mě jako firmy ptají, a tak jako tak přece jenom, jako, nebo byste nám jako tak říci, jako tak zhruba plus minus, kolik ty firmy investují do toho marketingu. Já jsem si tady vytáhl CMO survey, jo? Je to teda údaj z Ameriky. Bohužel nic českého jsem nenašel. A tady vidíme, jaký jsou podíly marketingového rozpočtu na celkovém rozpočtu. Jo? A je samozřejmě jako velký rozdíl mezi B2B a B2C, a zvláště jako velký je tady ten skok u toho B2C. Jo? Když si řeknete, jako, jaký je celkový váš rozpočet, tak jdeme tomu u B2C, u těch výrobků, tak jako tam skoro jako 20% jde do marketingu. No, to znamená, abyste aspoň trošku orientačně věděli, jako, hele, jak na tom jsem. Jo? Můžeme se samozřejmě podívat i na něco jako podrobnějšího. Ještě tak tady potom je URL, přes kterou se dostanete k celému tomu výzkumu. A teď si můžeme podívat, jak je to potom rozdělené do konkrétních oblastí. Jo? Tady leze pozor, a to jsou investice do reklamy, nikoliv do marketingu. Jo, marketing je ještě mnohem širší. Jo. Ale třeba, když se tady podíváme, tak třeba u parfému a kosmetiky přes 20% z té ceny, kterou vyplatíte na tom e-shopu nebo někde v tom obchodě, tak to jsou jako náklady na reklamu. Jo.
Já si vždycky říkám, že tam někdy nějaký jako business model, kde budu prodávat jako, že vyrobím parfémy a budu je prodávat jako bez jakýkoliv reklamy a bude to 20% levnější, než kdekoliv jinde. Jo? A když se potom podíváme třeba jako z marže, jo, tak jako úplně extrémní je vybavení pro domácnost, audio a video, jo, všechny prostě jako televizory a reprobedny a všechno jako podobná elektronika, jo. Oni nejsou moc jako maržoví, protože se mezi sebou jako strašně jako válčí, jo, Samsung válčí proti jako LG, LG proti Sony a tak dále, jo, to znamená, že oni opravdu jako stahují ty ceny jako maximálně, protože ví, že ty zákazníci jsou na to jako hodně citliví. To znamená, když se na to podíváte, kolik je to a za kolik ty investice jsou z procent z prodeje, tak je to málo. A z hlediska té marže, to je jako ohromný. Jo, oni dávají jako 2/3 z marže do reklamy. Jo, proto právě všechny ty velké firmy typu jako Samsung, Sony, LG a tak dále, oni jako nejsou zase tak jako super ziskoví. Jo, oni kdyby neměli tu economy of scale, oni kdyby to neprodávali po miliardách, jo, tak jako prostě se plácají úplně jako hruzostrašně. Tak a ještě se zmíním o jednom problému a to je marketingová atribuce. Já myslím si, že jako většina z vás o tom asi už jako trošičku víc ví, ale pro ty z vás, kteří ještě dejme tomu úplně si nejste jisti, co to znamená, tak to velmi rychle shrnu. Ten zákazník projde přes několik různých kanálů, než u vás nakoupí. Jo? To znamená, že dejme tomu někde na počátku, on uvidí nějaký váš banner na iDnesu, ale ještě na něj jako neklikne. Pak dejme tomu, máte nějaký PR-ko, tak jako vyjde vás nějaký článek, takže ten zákazník dejme tomu vás někde čte. A teďka si vás dejme tomu vygooglí, jo, přes nějaký brandový slovo, jo, hodí ten váš název, který si přečetl v těch hospodářských novinách do Google. Teďka vám tam vyjdu ty PPCčka s vaším vlastním jako brandovým názvem, takže ten zákazník přijde přes ten brandový název a přijde na váš web. Jo. Pak dejme tomu, tam máte nějaký políčko na nějaký newsletter, takže ten zákazník začne odebírat váš newsletter. Jo. Díky tomu newsletteru se dozví o tom, že máte nějaký Facebook a že tam dejme tomu dáváte nějaké zajímavé novinky. Jo. Pak dejme tomu z toho Facebooku zase přijde zpátky na ten váš web a definitivně nakoupí. Jo. To znamená, že jako těch kanálů, přes který ten zákazník jako přijde, a je celá řada a vy vlastně musíte potom jako říci, do jakého toho kanálu kolik jako investovat. Jo. A tomu se právě říká atribuce a existují různý jako atribuční modely, do kterých se tady nebudu zabíhat, jak vlastně ten rozpočet na tu akvizici, protože toto je ten akviziční marketing, rozdělit mezi tyhle ty kanály. Jo. A je to vrodu tak, že já doporučuji, každá firma si musí vyzkoušet minimálně několik modelů a pak si říci, který z těch modelů jí dává jako největší smysl. Jo, protože oni jsou jako modely typu a všechno dávejte jako na poslední klik, nebo dejme tomu, dělejte to lineárně, nebo největší hodnotu dávejte prvnímu a poslednímu, nebo každému stejně a tak dále. My třeba teďka testujeme, že a každý ten kanál má váhu podle toho, a kolikrát z něj ten zákazník jako přijde. No, to znamená, že ten zákazník přijde 3x přes PPCčka, tak to má jako 3x hodnotu, než když přijde a přes něco jenom jednou. Jo? Ale opravdu u těch atribučních modelů to si musíte vyzkoušet sami. Jo? Pak to samozřejmě vypadá jako takhle zhruba. Jo? To je fakt jako tabulka od jedné mé kolegyně, když se to jako počítá. A jako vypadá to jako mírně hruzostrašně. Jo? A výhoda je, že jako dnes už i tohle to jako opouštíme, protože už jsou na to jako celkem jako pořádný softwary. Jo. A ten základní princip je, vždycky vy na konci, jakože vy tady můžete mít nějakou jako mega tabulku a počítat si nějaký jako šílený atribuční modely, ale jako to nejdůležitější, to je jako fakt v tom rohu, jo. To nejdůležitější je počítat, jaký tam máte ten zisk a jaká je ta návratnost investic. Jo. A tohle to nechte, dejme tomu nějakým super odborníkům, nebo pokud jste ten odborník, tak vy se v tom hrbat jako budete. Jo? Ale dejme tomu nějakého marketingového manažera nebo ředitele firmy a nezajímají ty konkrétní kanály. Jo? Tady jsou vlastně vypsané kanály a tady potom jako se propočítává všechno možný a nemožný, ale co je jako nejdůležitější je potom, jako, hele, funguje to nebo to nefunguje. Jo? Neboli ta základní otázka je u toho marketingu, kolik mi vydělá 1 Kč investovaná do marketingu. A ten vzoreček na to se jmenuje ROMI. Jo? On je trošičku jiný než ROI. Jo? A dneska se začíná čím dál tím více používat tohoto ROMI. Jo? A jak ono se počítá? Jo? Připravte mozek. Tak. A zvýšení obratu, které můžeme připsat marketingu. Jo? Protože u klasického ROI počítáte veškerý jako příjmy.
Jo? U toho Romy počítáte jenom to, co opravdu můžete říct, hele, díky tomu, jdeme tomu, měli jsme obrat 10 milionů a teďka máme obrat 15 milionů. Jo? Tak pravděpodobně to je asi díky tomu marketingu, takže těch 5 milionů, počítáme jenom s těma 5 milionama, jo? Ne s více. Jo? Tak krát marže, jo? Řekněme, že marže bude 10%, jo? Minus náklady na marketing. Jo, řekněme, že to bude, já nevím, 1 000 000 korun. Jo? Lomeno náklady na marketing. Jo? A ten vzoreček ještě jednou, on mi říká, když investuji 1 000 000 do marketingu, tak kolik mi to vydělá. Jo? Takže připravte se, říkali jsme. A zvýšení obratu bylo 5 000 000 korun. Jo? Marže je 10%. Jo? Náklady na marketing jsou 1 000 000 korun. Lomeno náklad na marketing taky 1 000 000 korun. Jo. Kolik to bude? Ok. Náklady na marketing jsou 1 000 000. To znamená, spočítáme si to, jo? Máme 5 milionů korun, zvýšili jsme obrat o 5 milionů korun, bylo to 10, teďka je to 15, takže 5 milionů. Marže je 10%, to znamená 500 tisíc korun, jo? Minus náklady na marketing byly jako 1 000 000 korun, jo? Už na tom okamžiku vidíte, hele, jsme ve ztrátě, jo? Jsme minus 500 000 jako ve ztrátě, jo? Lomeno náklady na marketing jsou 1 000 000 korun. To znamená minus 500 000 lomeno a milion je minus 50 halířů. Každá koruna investovaná do marketingu znamená pro mě ztrátu 50 halířů. No. Tak a jak říkám, jako, naštěstí už to nemusíte jako počítat jako z hlavy. Jo? Existují na to různý jako softwary. A tady třeba jeden z nich, který my používáme, a já vám právě ukážu ten základní trik. Jo? To znamená, máme tady nejdřív, ok, použiju nejdřív nějaký obrat. Jo? Obrat je řekněme 55 milionů korun. Jo? Průměrná marže je tady nějakých 33,4%. Jo? Náklady, to znamená 55 krát 33,4% je hrubej zisk 18,4 milionů korun. Jo? Teďka to poměřím s těmi náklady na ten marketing. Jo? A vidím, že tady této ROMI, jo, Return on Marketing Investment, je 9,85. Jo? Z každé koruny investovaný do marketingu já získám skoro 10 korun. Jo? Takhle tady jenom. Jo. Vtipný na tom všem je, že v podstatě cílem veškerého marketingu je, abyste nakonec žádný marketing nepotřebovali. Jo? A já jsem měl tuto přednášku jako první, jako poprvé, tak to bylo na nějakém fóru pro finanční ředitele. A teďka tam vedle mě seděl jako finanční ředitel jako Alzy. A já jsem jako objevil jako něco, co Alza jako udělala, asi možná jsem byl jako první v České republice. A povídal jsem jako, hele, já jsem jako teďka hledal jako na heurece jako Alzu a já jsem tam prostě jako nebyl schopen jako Alzu najít. Jo? A on jako, no víte, jo, a přizná se, že teda jako vlastně oni tu Alzu vypnuli. Jo, a jako oficiálně to potom vyšlo, já nevím, až o nějaký jako 2 dny. Jo? Protože Alza už má tak silný marketing, že jako ona už si jako nepotřebuje být jako úplně všude. Jo? To je ten ultimativní cíl, který ho pozor, ale bohužel nikdo nikdy nedosáhne. Jo? Ale se můžete snažit. Jo? Můžete se snažit, aby ten váš brand už byl tak silný, že ty zákazníci k nám budou chodit napřímo. A nebo chtějí přes nějakou heuréku, nebo přes nějaký zboží a tak dále. Takže tohle jsem vám chtěl říct. A my když tak na toto pořádáme celý školení a teďka samozřejmě je prostor pro nějaké vaše dotazy. A děkuju moc krát našemu milému vzorku za to, že tady s námi byl a za to, že jsme mu zavařili mozek. Tak podles pro něj. Super, děkuji Robertovi. Teďka bude prostor pro otázky. Takže první, jo? Je to tak? Odpověď.
A záleží, jako co jste za firmu. Jo? Občas lidi jako z velkých korporací říkají, ty brďo, hele, jako nás si to počítá úplně jinak. Jo? A oni jsou jako chytří. Jo? Ale obecně to takhle jako funguje. Některé firmy s tím mají jako problémy, ale jako když si to jako propočítáte, tak zjistíte, hele, jako ono to dává smysl. Jo? Tam jako fakt je jako to, co je jako nejnáročnější, je spočítat si ty marže za prvý a pak jako spočítat si ten churn. Jo? Teď tam všechno jako firmy jako neví v podstatě, jaký je jejich churn. No, jo. A OK, pozor, ten churn se vždycky vztahuje k tomu vašemu zákazníkovi. Jo? To znamená, je úplně jedno, že si ten zákazník, nebo tak není jedno, protože jako jeho věk je samozřejmě nějaká maximální limita. Jo? Ale pak jako opravdu je jedno, jestli ten zákazník žije 20 let nebo 50 let, jako nikomu to nepřeju, ale řekněme, pokud byste měli nějaký jako puberťáky 15-letý a ten churn je 5 let, tak vám je jedno, jestli jako on ve 20 fakt jako umře, nebo ve 20 přestane kupovat vaši jako značku. Jo? A, takže opravdu je to jenom, jak dlouho ti vaši zákazníci s vámi jsou. Jo? My třeba hodně děláme právě pro značky, které zrovna dělají tyhle ty věkové skupiny 15 až 25 a oni ví, že dejme tomu, ty zákazníci jim jako stále umírají v uvozovkách, jo, protože prostě pak začnou kupovat něco úplně jiného. Takže musí jako uvažovat, že ty lidi budou kupovat něco jiného. Jiný příklad, já nevím, v podstatě jako někdy musíte uvažovat jako do budoucna a mírně předvídat trendy. Jo. Pokud dejme tomu prodáváte jako tonery, jo, tak jako si řeknete, hele, jako, jak se bude vyvíjet jako nakupování a spotřeba toneru jako v budoucnosti. Jo. Protože může se stát, jako, že časem, dejme tomu, to jako sklouzne úplně někam jako k nule, jo, nebo jako takřka k nule, a vy taky přijdete jako o ty zákazníky. Jo. A ten churn je opravdu, jako spočítejte, jako vemte si vaši databázi, jo, a řekněte si, kolik lidí, kteří jako nakoupili u nás jako letos, nakoupilo i v loňském roce, i v předloňském roce a tak dále. Jo, a je to celkem primitivní spočítat. To je ti debilní závěr, že 5 megaobratů je to minus žádná 1,5. A hele, jako divili byste se, ale jako jsou firmy, které jdou jako do záporu. Jako z různých důvodů. Jo? A dokonce jako si to můžu jako dopředu jako spočítat, protože dejme tomu, oni si, a to pozor, to je právě jako ohledně toho custom lifetime value. Jo? A máme i takový zákazníky, který jdeme tomu do, buď to do mírný ztráty, nebo jako minimálně jsou třeba někde na nule, protože chtějí jako maximálně škálovat. Jo? A oni v podstatě, jako to je jedna z marketingových strategií, jo? Dát externí peníze na marketingovou akvizici a v podstatě všechny ostatní jako vytlačit jako z trhu. Jo? Třeba krásným příkladem bylo jako dáme jídlo. Jo? Tam jsme fakt jako měli, nebo snad to můžu říct, jo? A jako zadání jako jít klidně do ztráty. Jo. Hlavně prostě ať jako dáme jídlo obsadí jako většinu trhu a tady jako na počátku ještě byla nějaká Foodpanda, ještě nějaký já nevím co si a tak dále, jo. Ale strategie byla, hele, my potřebujeme obsadit trh, jo. A pak samozřejmě už jako ty náklady budou jako mnohem jako menší, jo. Takže ona je to relevantní strategie, jo. Je nějak, je na trhu nějaký druhý Amazon, jo, nebo nějaký druhý Mall, jo. Mohle prostě jako Zoot, jo. Já jsem spočítal, já jsem si fakt jako vytáhl obchodní rejstřík Zootu a abych teďka nekecal, já nevím, jestli tam bylo, že oni za celou tu dobu mají akumulovanou ztrátu a teďka fakt nevím, jestli je to 250 milionů, myslím si, že je to 250 milionů korun, jo. No, jo. Takže prostě jako oni od počátku, oni nikdy nebyli jako v zisku, jo. 250 milionů prodělali, jako, to je jako hodně, jako, jo. No, takže ano, jako je to prostě strategie, no. A jaká zákaznická čísla mají slečny, tak to se asi budete muset zeptat jako přímo jich, jo. A jak v retenci zohlednit časem narůstající sílu brandu a přímo návštěvnost, jo. A možná mohl by to tady trošku dotyčně ještě mírně vysvětlit, nebo dovysvětlit, úplně si nejsem jistý. A je tady dotyčný? Tady? To je vždycky vyvolené, že když nám snažíme direkt a stiskovat brandu, tak by to vždycky ty náklady asi měly klasat, já jsem zkušel. Ale víceméně ty stejně musíš ty náklady vynaložit, že by někdy jde, aby ten direkt přišel. No. Takže to jsou těžko počítatelné náklady strašně.
jasně, jo. Já říkám jako, když si nejste úplně jistí, tak to jako odhadujte, jo. A zase možná se vrátím jako úplně na začátek, jak jsem říkal, vždycky se v té firmě shodněte o tom, jako co a jak budete jako měřit, jo. Protože když někomu řeknete, hele, budeme tomu počítat nějakou custom lifetime value, budeme na základě toho jako počítat, tak jenom když si přijdete o tom jako 2-3 knížky, tak jako sám z toho zavaří mozek, jo. A pak byste mohli strávit jako 3 roky implementací nějakého super modelu, který se pak jako zbortí stejně, jo. Takže já doporučuji jako některé čísla jako spíš tak jako trošičku jako odhadovat, jo. Ale aspoň máte jako nějaký základní směr, jako nikdy to nebude úplně dokonalý, jo. A Američani tomu říkají, to je něco jako dolování centů, jo. Jakože prostě zkoumáte každý procento, jestli to teda jako funguje, ale to nemá cenu, jo. Prostě to, že občas to uletí 5% sem, 5% tam, jako, ale do budoucna to je v pohodě. Mhm. Jo, ale jako je potřeba o tom jako přemýšlet. Já teďka spíš jako hovořím o tom výhledu do budoucna. Jo, protože samozřejmě, jako když děláme nějaký ekonometrický modely, tak jako pak to jako čím je to samozřejmě delší časový období, tím se ta předpověď jako více jako rozchází, jo. Ale aspoň jako trošičku byste dejme tomu naoptimalizovali ty náklady na marketing, tak nějakou základní představu o tom musíte mít. Jo. Ono jako čím více dat máte, čím máte lepší nástroj, tím se to jako dá jako spočítat. Jo. Ono třeba jako existuje, dejme tomu, nějaký maximum na trhu. To maximum na trhu je v podstatě jako maximální počet zákazníků, který vy jste schopni nějakým způsobem buď to obsloužit, anebo dejme tomu oslovit. Jo. A na základě toho se vám dá spočítat, dejme tomu, nějaký zase jako nějaký maximum, který jako nemůžete překročit. Jo. Dejme tomu, abyste si řekli, hele, my dáme do marketingu, jo, vlastně, pěkný příklad. Jo. A my jsme teďka jako v tendru, no nebudu říkat jako a radši, protože jsme dáme prostě nějaký NDAčko, prostě velká finanční skupina, jo. A oni nám dali zadání, hele, marketingový rozpočet je takový a makovej, navrhněte nám na základě toho kampaň, jo. My jsme to jako spočítali a zjistili jsme jako, že oni to totálně přestřelili a že jako maximum, kolik můžou do toho dát, aby se jim to vyplatilo, je 1/3. Jo, my jsme jako mírně rozbili jako a rozbili jsme jim jako výběrový řízení, protože všechny ostatní agentury tam počítají s tím maximem. My jim říkáme ne, žádných 10 mega, jenom jako 3 miliony. Jo. OK, super. Děkujeme za pozornost, který vyzvali dnešní podcast. Tak jo, díky moc. Díky, že jste přišli.